Pusík, zdraví vás Danko 69 nového videa a dneska je to tutoriál, jak si udělat svoje vlastní intro, takže takhle. Půjdete na stránku panzoid.com, budete to mít v popisku videa, kdybyste si to nezapamatovali. Dáte Clipmaker 2, otevře se vám tahle stránka, dáte dolů, tohle jsou intra jako prostě se mi nelíbí, ty jsou prostě jenom, že tam tohleto stojí, nic nedělá. No tak jdeme sem, tady máte už totiž 3D intra, takže jednoduše, jestli chcete 3D intra, no tady už jsou, tak napíšete 3D intra, kdyby tam nebyly. A teď si vyhledáte, jaký chcete intro poslechnout, jak by to asi vypadalo. Tak, tu hudbu, jestli se vám líbí, si tam můžete nechat, uvidíte v dalším kroku, jestli si chcete změnit hudbu. Počkat, tady si dáte 60, já to tak mám, je to dobrý. Tady to si jakože dáte pozadí, jestli chcete, počkat, zkusíme nějaký. Tak, co mi to jenom laglo. Tady toto, protože si mi to myslím si, že takhle hodí k tomu. Bude to bílá, takhle k té barvě. Tak, jsem si vybral, tady si můžete prostě tam vybrat. A teď si jdeme napsat ten text, jak se chceme jako jmenovat. Takže já si tam klasicky napíšu svůj nick, což vy si tam musíte taky, nebo jestli nechcete, tak si to tam nenapíšete a budete tam mít jenom name. Až to budu mít toto. Tak jo, jsem zpět po dlouhé době. A vlastně už jsme to pořešili, takže se můžeme podívat. No, já si myslím, že to je dobrý, takže tady si normálně prostě dáte, kliknete na to, dáte si tam, co tam chcete, pak kliknete vedle, máte to tam a pak si to pustíte jako teďkom já. A co ještě si tam můžete změnit právě, že tu barvu, a já si tam nechám tu bílou, protože to ladí k tomu, jo. Prostě tady jdete dolů, tady dáte třeba toto, tady si vyměníte, nebo tady. A tady s tím máte, tady jsou nějaký partikly, různé věci. Si můžete vyzkoušet. Pak tohle si myslím, že to není moc tak jako důležitý. Teď dáte dál. Tohle je jako v pohodě. Taky nic nemusíte. Teď si zase můžete dát. Takhle na to kliknete. Ona se tam zobrazí složka, taková třeba. A řekne vám, jakou chcete písničku. Teď jedině stačí dát tady tu šipku, protože tady je to takový, že tady napíšete, jak se vám to líbilo, jestli mají něco zlepšit, tady něco taky pro info. A tady vlastně dáte 200 MB, protože je to dobrý. Tady si to buď dáváte vybalancovaný jako téměř jako jakž tak, no prostě uprostřed. Tady je nejlepší kvalita, jako dobrá kvalita, což se strašně pomalu renderuje, nebo chcete fastest render. A já si myslím, že když dáte fastest render, tak to bude mít taky dobrou grafiku. Takže já to teď dám stahovat. Teď udělám střih. A uvidíme se, až to bude mít stažený. Když si tam dáte zase start download, jo. Takže jsem zpět a zjistil jsem, že se to instalovalo, takže se vám jako zobrazí tady tohle, no. A dáte download video, jo. Teď se zobrazí další stránka a tam se vám asi 40 sekund bude stahovat, jakože tam napíše, že za 40 sekund se vám to stáhne, nebo tak něco. Že jsem si zmašil z caps lock. No a kdo má Microsoft Edge, no tak se vám tady zobrazí taková tabulka
Za chvilku to uvidíte. Takže a kdo má třeba Google Chrome nebo Mozilla, no tak to už znají, jak se stahuje, ne? Takže to bude úplně stejné, jo? To stahování. Takže jenom musíme počkat, až se nám tady zobrazí ta lišta. No, vidíte. Dáte uložit, kdo má Microsoft Edge, nebo tamto. Jenom chvilku počkáme, se to stahuje. A teď dáme jenom otevřít. A máme to hotový. Si to jenom trošičku zeslabím, aby to nešlo moc slyšet. Tak uvidíme. Takhle bude vypadat to moje intro. Nebo vaše. Jo? Takhle nějak. Jenom to musíme počkat, až se to doloudí. No, už to bude. No, tak doufám, že to bude aspoň dneska. Doufám. No, už je to tady, už to je doloudí. Doloudí. To je ono. No, tak teď jste viděli to moje intro, takže se vám to stáhlo, dali jste uložit, dáte jenom tady toto a zobrazí se vám to ve stažených souborech, nebo kam jste si to chtěli uložit. Tady to je, to je jiný intro. No prostě se vám to zobrazí tady a vám to, musíte to vidět, že to tam mám. Dáme takhle. Tak. No, zobrazí se vám tam Clipmaker a já si myslím, že to je všechno. Takže já se s váma loučím, dejte like, odběr a určitě se podívejte na tu stránku. Teď uděláme v podstatě shrnutí, takže přijdete na stránku, dáte Clipmaker 2, pak si tam vyberete nějaký intro, dáte tam takovýto dole. Pak si dáte 3D intro nebo jakýkoliv chcete tam do vyhledávače a pak si to dáte jenom stahovat, vylepšíte si to a pak si to stáhne, tady to máte ve stažených souborech, můžete si to pouštět, dávat na YouTube a různě. Takže, a ještě vám řeknu něco, jestli chcete vidět nějaký videa ze her nebo tak nějak, tak jsem si udělal druhý kanál, což bude asi taky herní a společně s kámošem. Bude v popisku videa. Takže já se s váma loučím a čus. That's it, Brian?